Jak? Zeptala se Emma. Měla pravdu. Emma by paní Osklerovou rozmáčkla mezi dvěma prsty. Ani Čenko ji nedokázal dlouho odolávat, jak brzy zjistil. Na muže svého věku byl Ukrajinec v dobré formě a vážil o 10 až 15 kg víc než ona. A navíc měl značné zápasnické zkušenosti. Jenže Jack věděl, že když se moc snažíme neublížit soupeři, může přijít k úrazu. Při zápasu není přirozené držet se zpátky. Jo, měla pravdu. Rozmáčkla by ji mezi dvěma prsty. Dokázal zkušenosti neublížit. Není přirozené. To je filozofická knížka, heleď. Totiž, když čteme takřka jakoukoliv knížku, jakýkoliv příběh, úplně namátkou, tak tam najdeme spoustu věcí, které stojí za zamyšlení, i když by to na první pohled nemuselo být zřejmé. A můžeme si myslet, že vlastně každý příběh je svým způsobem filozofický, protože pokud je aspoň trošku o životě, nás může vyvolávat spoustu otázek. A stejně tak my, když pracujeme s dětma, můžeme používat spoustu nejrůznějších příběhů, které mají třeba děti rády. Pro filozofii pro děti ale byly vytvořeny speciální, zvláštní příběhy, které v sobě obsahují několik věcí, které jsou možná výjimečné. Jednak jsou výjimečné tím, že určitým způsobem slouží jako model pro děti, které hledají, ptají se, kladou si otázky a snaží se na ně najít odpovědi. Spolu se svými kamarády nebo ve třídě, ve škole nebo s rodiči doma. A to je docela důležité, protože děti to, o čem čtou, velmi často napodobují. Druhá věc, co dělá filozofický příběh filozofickým příběhem, je to, že se v něm vlastně vyskytují filozofické pojmy. A takový filozofický pojem je jednak nejednoznačný, provokuje, protože různí lidé mu různě rozumí, třeba takové slovo pravda, ale taky je životu blízký a pro život důležitý. A pokud se takováhle slůvka, takováhle pojmy v tom příběhu vyskytují, máme určitě záruku, že diskuze nad nimi a nad otázkami, které vyvolávají, bude určitě živá a naprosto přirozená.